únoru a březnu každého roku chodí seniori z Hradce Králové a Olomouce na procházky s cílem ujít alespoň 75 kilometrů, což je na půl cesty mezi oběma městy. Proto se akce jmenuje Sejdeme se u Svitav. Já jsem přerušil hraní muziky, abych vás konečně oficiálně přivítal na čtvrtém našem setkání v návaznosti na akci turisticko-společenskou Sejdeme se u Svitav. Moc srdečně vítám naše hosty z Hradce Králové, kteří vážili dlouhou cestu. Nicméně vznikla myšlenka, která vznikla někde na půli cesty mezi Hradcem Králové a Olomoucí, vznikla někde mezi hlavou Marcela Krause a Evy Sommerové, která bohužel dneska není přítomná. Nevím, jestli u toho byly ještě další. Tentokrát děkuji Dušanovi Fischerovi. Co jsou tady z Olomouce i z Hradce, předal Marcelovi novou publikaci, jelikož Olomouc je na Hané, aby měl na památku na dnešní den, co všechno dělá pro tuhle akci. Moc mu děkujeme a přeji hodně zdraví v celé rodině a především, aby chvilku ještě s náma vytrval, minimálně 50 let. Setkání v roce 2023 se uskutečnilo v Hradci Králové. V roce 2024 setkání připravilo oddělení sociální pomoci a služeb Olomouckého magistrátu. V programu vystoupili a zasloužený potlesk sklidili žákyně základní umělecké školy Žerotín. Byl čas i na informace o dalších společných akcích, jako je turnaj v bowlingu nebo návštěvy hradeckých seniorů v Olomouci a olomouckých seniorů v Hradci Králové. A chtěl bych vám tady předvést country tanečky. Úspěch u diváků mělo i vystoupení skupiny country tanců, kterou do Olomouce dovezl spolek Senioři Hradec Králové. Z Hradce Králové přijel i Laurel z Hardym. Pak již následovala volná zábava. Tu využili zejména tancechtiví účastníci setkání. Nashledanou u dalších společných akcí.